Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ota Baláš. Já myslím, že Otu Baláše znáte líp, než si myslíte a přitom o tom nevíte. A tak jsme se rozhodli, že bychom dělali takovou změnu. On se vám tady trošku připomene takovým mixem svých vlastních hitů a písniček, abyste si mohli připomenout, že ho vlastně znáte. Takže o to prosím. Ota Baláš. Vykulený oči samou touhou, tak já se až do rána šampaňskýho plávala. Kroužíš hrou si hrou, ústy ďábla dítě píchal slou vítě, zášť tvou je maskou hotel underground. Líbám tě černou, můru zlou, zády se točíš za duhou. Někdo prásk, že jsi Jesus, ten do prásk ví kam jí. Nevěř, Jesus, je to kříž, pravdu mý. Je to kříž, Kristu blíž, kousek blíž. Kristu blíž, nevěříš. Kristu blíž, máš tu kříž, na něm. Divoký řek, kde se tříští malé křišťály zlá a přísná skla. Loticí ohňu pouzou mrakem pane, signálům hvězd jsou stále tam. Kde žádná touha nikdy netajde, ve stínu rám jsem souměrná. Země koule má Ota Baláš a Tereza Kopáčko, a vy máte prý dneska narozeniny, tak vám moc blahopřeju, všechno nejlepší, ať se vám daří. To bylo překvapení. Jsme gentlemani, vy? No, taky překvapení, ona to nevěděla vůbec. Cože, má narozeniny? No, to nevím. No, Ota Baláš, jak jste slyšeli, je skladatel, dirigent, aranžér. Teda, Jesus si nesložil, to si můžeme vysvětlit. Tuhle píseň? No. To jsem složil. Toho Jesuse? No, jasně. Jo. No. Jo, vlastně to není s Jesusem. To není s Jesusem. Já myslel, že to je s Jesusem. No, ono to je... Tak, ale že... Jesus si dělal taky, no, právě, že jsem ho dělal a v té době jsem si udělal solovou desku
A udělal jsem hudbu a Oskar Petr si mě asi nějak tak jako aha, k tomu, jo, tak vidíš, já to mám že spadný, jsem teda že to ten Jesus. No. Ono to je o Jesus, ale není to Jesus. No. Tak morálkou jsem trošku Jesus. No. Morálkou. No. Jo, ty jsi vždycky lhal hodně, no, ale ne, ale taky je pravda, že ty máš celou řadu hitů za sebou, psal si pro kde koho a ještě teda jste měli slavnou kapelu, teď máte výročí BSP, že jo? 25 let, no, je takový zvláštní, že... Proč? Co proč? Že 25 let? No, proč jsme spolu 25 let? Ne, ty jsi říkal, že to je takový zvláštní. No, zvláštní je v tomto, že jsme udělali jenom dvě desky. 92. 94. Ale dobrý. Ale asi tak dobrý, že nás to prostě 25 let furt živí, no. No, no. A no tak tam byly některé převratné songy, že jo? Tam byly hodně převratné songy a hlavně BSP, dobrý Země zpěvák. Vzdálená taky? Země vzdálená, Michal taky. Pavlíček přines no. Země vzdálenou do kapely, no, tak to jsme rádi. To se hodně hrálo, že jo? No, a teďko no. Hrajete teda, nebo máte nějaký výroční koncert tomu BSP? My hrajeme, my jsme vždycky hrávali tak, jako že jsme... Pět let třeba měli pauzu, pak jsme se sešli, jo. Ten hrál s Pražským výběrem, já jsem byl v Kalině, dirigoval někde. Tohle. Ano. No a pak jsme si vždycky nám tak jako zastesklo, pak jsme si začali se, sešli a to. A teď máme 50 koncertů normálně do konce roku, no. Nevím, jestli to vydržíme. Takhle, no tak uvidíme hlavně, abys to vydržel ty. No. Na druhá věc je, že ty učíš dneska na konzervatoři. Ty jsi sám vystudoval skladbu no, nebo no, co? No. No, to byl takový jeden z mála mezi těma rockerama, no, co to jako vystudoval. To byla taková, právě to byla velká výhoda, protože já jsem dával dohromady kapelu na Jesus Christ Superstar, to byli výborní muzikanti všechno, ale nikdo neměl školu, že jo? A vlastně tím pádem já jsem se dostal jako dirigent k tomu pultu. K tomu. No, že jsem a teďko učíš mladý? Učím mladý, krásný, šikovný. A jsou šikovný? A jsou šikovný a jsem vedoucí na oddělení, takže jsem takový jako velký kápo. Jseš no. Velký kápo? Já byl vždycky, já teda byl vždycky vedoucí, já už jsem v pátý třídě byl vedoucí. Jo. No to já u nás v baráku byl taky vedoucí. A my jsme tak podobně. A kdy ses narodil? A on co tě do toho? No právě. Myslím, v kterém měsíci? V srpnu. No. 15. No, tak to ono. Proč? No ne, no, já, protože všichni, co jsou vedoucí, se narodili v listopadu. Já jsem narozený v listopadu, takže... Prosím tě. S listopadňátkama jsem si hrál jako kočka z myší. Jo, jo, jo. Už to, už ten listopad, jo, to jo, padá jo, všecko. Jo, no, no, štír prostě, no, to je prostě jo, super. Jo, štír, no, tak no, to je tohle, no. No. Ty chtěj být šéfama. A když je tam lev, tak mají po srandě. No, no. Ale nevím, no. To jsi měl kliku, no, no. Že tam si nepat na lva. Když jsme se potkali, jak jsem byl šéfem já, no. Ale, no, a ty mladý, prosím... Protože jsi dost starší než já, ne? Já jsem asi, no. Nevypadám, ale je to možný, no. Já když jsi přišel, jak jsem si říkal, jak ten čas letí, no. Ale pak... jsem si řekl čertovem, no. Ale... No. Já jsem si tě nevygoogloval, kolik ti vlastně, počkej, když jsi byl mladý. Kolik mě, když jsem byl mladý? Já jsem... No. Kolik tě, když jsi byl mladý? No, ne, když ty jsi byl mladý, kolik mě mohlo mě být? To nevím, asi, kolik to by bylo, to asi jsi chodil na výšku už, ne? No, no, no. Když já jsem se rodil. No, no, no. No a ono, ne, ono je jedno, kolik tě je důležitý, jak vypadáš. Ale jo? Dobře vypadáš. Já bych, kdyby bych vypadal jako ty, tak jsem mrtvej. No. Jako profesně myslíš? Ne, vůbec. Jako člověk, rozumíš? No, tak tobě, kolik je tobě teď? Kolik je tobě teď? Mně teďko je o dost méně než tobě, no. No. Dobře, čili jsme na tom jako s vlasama stejně, ale... No. Teďko ti je kolik teda? Tak, tak řádově. Mě, dobře, tak řádově mě je 56. 56, na mě 65, to je jako přehození. No. No. Ale vidíš, tak... Zrovna tak je to i s tím designem. Tak to je fajn, no. Tak to já už jsem tě vlastně... Slyšel jsi, jak to stichlo? Ty úplně žasně. Jaký je rozdíl v tom věku a přitom vypadáme tak obráceně? Vidíš takhle, oni ty hezký kluci, když jsou mladí ty hezký kluci, tak to mají potom těžký, protože jak jim praskne ten ksicht ve 40. No, no. Vypadá strašně. Když se průse. Kdyby ošklivý může být a hezčí. Když se jako mladý dáš také na ušnici, jako ty. No. A pak už to vypadá jak na starých záclonách, rozumíš? Já mám tuhý uši, tuhý. Ne uši, jo, ale uši je to takový, tuhý. Jako že poplese už. Že už je zatažíno, že budeme spát. Jo, jo, jo. No a to nevadí o to. Já si to nedovedu představit bez těch náušnic už vůbec. Ty. No, no už. Ale pro mě to, já na to koukám, že jo, ty ne. No. A nech to tam, o to stejně asi nejde než operativně nějak. No. A slyšíš na to ucho ještě?
Měl jsem zánět dutin. A šel jsem, protože mě bolely uši, tak jsem šel prostě k doktorovi. No, já jsem si to říkal. A oni mi to měřili. No. A když mi to změřili, tak to pak dali tomu doktorovi a ten doktor říkal, slyšíte mě? Takže prý muzikanti to mají takhle, tu křivku, a správně má být takhle. Takhle. Takže já nemám středy, ani vejšky, ani... Nemám, ale slyším tě docela dobře. Jo, no ale jenom bez středech. Čili no. Jsi přišel o ten nádherný hlas ještě ke všemu. To mít tenhle hlas, co mám, já to bych ti přál. No to nevadí. Máš dobrý hlas, jo. Ne. A prosím tě, proč jsi přišel s kufrem o to? No, takhle, já prostě... Někam jedeš na zájezd? Já mám novou kapelu, s tou jsem tady hrál a Tereza zpívá v té kapele. A to je takový BSP? Ne, to je, ne, to je Balage Band. Balage Band. Balage Band. No, Balage Band, Balage Band. A vydali jsme desku, jo, a tu jsem vydal sám celou. Ano. Že jo, a videoklipy a všecko. A on se to nějak neprodává, tak jsem si říkal, že prostě jako, jestli byste to... Někdo nerozdal tady těm... Tohle mám pro tebe, mám, no, to neboj se. Hodnej, děkuju, jestli vlastně, byste to někdo nerozdal tady těm lidem, jsou takový příjemný... Já jim to rozdám. Jo. Zatím něco vyprávěj, třeba z dětství. A jsem byl mladý. No. Tak prosím, kdo tak, si chcete vzít? Kraus už byl starý. Můžete si vzít. CDčko, ale 10 let, to není a pošlete hrozný. To dozadu, prosím vás. Tak uděláme takovou sámošku, jo? Dejte to dozadu, až to bude prázdný, jak mě ten kufřík, prosím, vraťte. No, prosím tě, co tvůj soukromý život? Už se to nějak jako uklidnilo, už si se uspořádal? Nemám tady telefon, nevzal jsem si ho. Nic takovýho. To je dobře. Nebudeme volat, jo? Si nebudeme volat. Neznám, no, že... A hlavně, ona se strašně stydí, jako, no, takže... A jestli to je tím, že jsem starší a starší, tak ty holky se za mě víc a víc stydí. No. Oni pak máš, už to ani... taky, máš to taky tak? Taky, no oni pak už ani nevycházejí. No. Ne, vůbec. Protože říkají, to je od toho staříka. No. ta hezká je od toho staříka. A mě už zaujalo, jak jsi přišel v klobouku. Já jsem se přišel v klobouku, protože jsem... Chci zpívat, nebo chtěl jsem zpívat. No ale to nosej takhle... Starý lidi. A ne, starý lidi. Často to nosí plešatý, jako, mají no, nějaký trauma. Já nemám z toho mindrák, já jsem vypadal s vlasama strašný. Já byl tak ošklivý s vlasama, nikdo mě nechtěl. A pak, když jsem si oholil tu hlavu... Tak se to zlepšilo výrazně. Sluší mi to takhle, ne? Že... No, brýle jsou moderní. Tak oni ti za to CDčko jsou jako zvořili. Nejdřív jsme je podmázli a pak jsme se nechali zhodnotit. No. A to bylo chytrý. Sedí se tady docela dobře, no. Já byla sama tak, já jsem se toho nabažil a pak už se to nebavilo. Ne. A furt tohle. Jsem říkal, jděte s tím už do ajzlu. Plešatý lidi mají hodně testosteronu, víš tak. No, já nejsem plešatý. My to furt stříháme, dneska pravda, jsme se stříhali. Ty tam máš člověče tam vzal. No to je šílený, já nevím, co s tím. A ty na to nemáš hlavu na ten... Ne, ten, a každý ten... měsíc furt stříhám, roste. No, to když... tělo jede, že jo? To... Já vypadal jak Hejma, když mi začaly padat vlasy. No, a Hejma je takový varování. Vítr byl strašně nepřítel. Já Ondřej, kdyby udělal reklamu na šampon, tak neprodají ani jeden. Na to máš pravdu, vítr a tohle to je to. To je strašný, ne? To bylo hrozný, já jsem si to vždycky nageloval. Pak... No, ale tak ty, tak když vystupuješ jako s kapelou, tak držíš ten rockový design, tak si klasický. Normálně jsem takhle oblečený. Takhle a klobouk. No, to není moc rockový. On mi říkal režisér, hele, sedni si tam pořádně, nevypadáš tlustej, že ta sedačka. To divná, ale dobrá. Ne, ono, ale zase nesmíš být takový vyhublej nebo zesláblej. To je hnusný, to je hlavně hnusný. Je to hnusný. No. Je lepší mít menší pandírko, takový sichrbalíček. My starý si rozumíme. Kdyby se něco dělo, hladomor nebo tak, tak aby člověk 14 dní vydržel. A druhá věc je, dostatek znamená, že máš i tady, jako ono, jsi takový to, než to hubendíra, to vypadá, že jdeš na rengen, ten ahoj. Hlavně to...
A hlavně říkají ženský, že to bolí, jako, že vlastně, když na tebe šahnou, že to je jak skála, že to je... Jo, když je hubený. Hnus, jo, no, říká, no, jo, to ani nevím, je, prosa, že nemá žádný. No tak to musí pro ně... Jo, ty jsi to nepoznal, nikdy jsi nebyl hubený. Ne, nebyl. A oni vždycky říkají, to příjemný, jako, takže... Je to, že jo, vej? No, jinak je to kostlivec, opravdu, to je hrozný. Ono totiž jako trošku to devastuje ta doba, jak furt chodí s těma chlapama, ukazuje, jak se o sebe starají a takový. Ale já myslím, že ty ženský přestává stejně... to být moderní. Přestávají. Přestává. Oni furt držej na to. Přesně. Ale to ty studentky, to ty musíš vědět, ne? Oni... A se přesně. Jím je to úplně jedno, že jsem tlustej. Že jo? Je mi jedno, že jsi tlustej i že jsi plešatej. Hlavně, že seš to ty, ne? Že jsem ošklivý, hlavně, že jsem to já. No. Je to náš Oťan. Otabaláš!